Tak vás zdravím po Vánocích. No, asi jsem trošku přibrala v obličej, protože to se nedalo, dostala jsem Vánočku, pak jsme dělali cukrový a to nemůžete nechat jenom v lednici, tak jako co, takže musím s tím něco udělat, to je jako jasný. Ne, zub mě nebolí, ale mám někdy po ránu takhle nateklou tvář dost, tady tu pravou. Byla jsem se jenom vykoupat, kolik je, je 1,42, jenom osprchovat, ale pro strašně dobrý pocit, úplně a studenou sprchou jsem to zakončila a Uh, jo, naše máme na ližáku. Dlouho jsem k vám nemluvila, takže jenom takový shrnutí je takový zvláštní klid, když nemáte jedno z dětí doma a máte to dítě, je mi 45, tak vždycky děti zkouším. Prosím tě, známe se už 45 let, ne, takže s dětma se znám, s, s Jonášem se znám 12, uh, jo, ano, 12 let a s jinou se znám uh, 14 let, ale v únoru už se s nimi budu znát 15 let a 13 let, jo, oni jsou 4. druhý a 6.2. druhý, jsou od sebe dva dny a dva roky. Takže únory to jsou zase takové jako investice, jo, to musí být zase nějaký dárečky, Jináš není úplně skromný A co jsem to chtěla, takže jenom vás zdravím, koukám po jiném fotáčku, já jsem měla takový Sony, ale on prostě tak zvláštně chrčí a záleží, jak ho držím. Takže vždycky něco už jsem zkoušela, ale zapomenu, že ho mám držet na tom jednom místě a prostě tam to jakoby chrčí, takže teďko on přes mobil. A napatala jsem se makréma, má ten pocit je úplně to. Musím si koupit teda barvu zase na vlasy, ale už mi teda dost vyrostly, tady to mám takový jako stažený. Mám tady binčus, mám tady sluchátka takový a takový. A co jsem to ještě chtěla, zítra jdu na kontrolu, kdo mě sledoval, jak jsem tam měla tamto, tak chodím furt na kontrolu. Na kontrolu, vždycky když natáčím, tak chodí z jedna zpráva za druhou. A e, tak jdu na kontrolu, jak to tam mám v tom krku. Někdy teda z ničeho nic začnu kašlat, jak si to je, jako tím prázdným místem, nevím. ale vždycky, že děti se mě ptají, jestli dobrý. Opravdu, by, když vás zaskočí slina, strašně se dusíte, takže to zítra jenom řeknu doktorce, radši. A už jsem tam nedočkavě volala a krev je dobrá. Takže hurá, <laughs> protože radši nic. A e, kdo neví, o čem mluvím, tak si to tady dohledejte. <laughs> ale mm, co jsem to chtěla... Teď už nevím. Uh, začíná mi nějaký hlad, já jsem ještě nejedla, se snažím míst až, jaký uh, jak je ten pust, uh, několika hodinový, tak já se snažím o těch 12, tak jsem si tady udělala takový komunistický špagety, co se prostě dělalo dřív a mám to, mám to doteď a Jonášovi vždycky chutnají, ale Jonášovi nechutnají stejně jako mě, ty čerství, když jsou udělaný. My tomu říkáme že starý špagety. Musí být třeba hodinu odleželý, jo, jak se tam to, toho dává ten sejra a je to prostě, je to prostě uh, pak takový víc jako víc nasejrovaný a víc nejlepší, že kdo se to s tím spojí, s ta momáčka, ale musí to být rosický špakety. Fakt jsme zkoušeli Tesco značku, Albertiácký, ty Adriany a prostě musí být fakt rosický, takže tímto zdravím rosice, nevím, odkud jsou ty špakety, nebo jestli, jestli je to pane rosice. Musím se pak podívat, kdo je výrobce. A takže, takže si a vždycky říkám je naše chceš starý špagety, což říkám vždycky, kdyby nás někdo slyšel, tak jako starý špagety. Ale to jsou ty starý odležený. Máme, ale máme starý špagety. Budou to ty starý, jo, už takhle jako mluvíme. A co jsem to, ještě jsem něco chtěla říct, no. Takže napište, když tak, jak se máte v tomto roce krásné, 2024, doufám, že bude krásný. Zima teda pořád, zítra má být 0 stupňů, to je strašný. Ani na chodí na tenis, tak já říkám, ty musíš jít prostě pěšky, nemůžeš tu elektrokoloběžku. Pán mi psal, že by jinak se odděla baterie. A já si to hodem nějaký resty, ještě vždycky, co mě napadne, tak si udělám buď screen v mobilu nebo něco. Takže se mějte prima a zase mluvím asi moc rychle, takže hlavně jsem si říkala, že ty videa budou delší, jenomže já mluvím takhle běžně rychle, jo, ještě bych mohla jít, ale to není, že jste si v nastavení dali vyšší velikost, teda vyšší rychlost. Takže včera jsem si jenom dovolila koukat na český filmy, protože zrovna jsem koukala na Hlaváčovou, že co ten mám v nahrávkách a prostě starý uh, film, já jsem na něj vyrůstala prostě s bratránkem, starý komunistický uh, filmy retro, retro kuchyň, retro všechno a takže jsem se to pouštěla, no a pak se chudák dozvím, že, že Hlováčová umřela, že jo, a já jsem 24. ne, 26. březnu, takže taky Beranka byla teda, měla Monzera, že jo, za manžela a Munzar taky Beran, uh, ach jo a další herec prostě v nebi takže jsem si včera dovolila, než nějaký inspirace, motivace a takový, tak jsem opravdu si pouštila tyhle ty filmy, někdy to chce. Ale zase, zase chci najet a být uvědoměla, že zase pondělí to nesnáším, zas bude den a takovýhle ne. Prostě se opravdu zas nakopnout a... a uh, nezapomenout si opravdu ne přát, ale prostě si různě ty afirmace říkat. A udělala jsem si novou tapetu do mobilu, takže všechno, co chci, jsem si tam naházela fotky, dala jsem si to do koláží a dala jsem si to jako tapetu, ještě to chci dneska vytonit, abych to prostě kdykoliv v odemknutí mobilu měla na očích. Takže ahoj a e, zase příště, nevím co, teď mě napadlo prostě, i když jsem neučesená, že jo, e, tak jako, tak jsem to zmáčkala. No tak bože, no. Tak se mějte prima a zdravíčko.